Hned se vám budu věnovat. V dnech proběhla tiskem zpráva o skandálu v Dejvicích provázeném celou řadou stížností. Názory na tuto událost jsou velmi rozporuplné. Až mě jednou pověsej, chtěl bych smyčku z USA, pevnou jak tvý obědí, už se svítím dojetím. Pozvali jsme si do studia hosta, který by měl vnést do celé věci světlo, a tím hostem je doktor Petr Pečený. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Pane doktore, jak to tady doopravdy jde? Jestli jíka dnes se žene, tak napíšu se scenici.